Ahoj, děti! Nacházíme se na straně nadepsané P, prázdný čtverec a jdeme na třetí cvičení. Dívám se na toto cvičení a říkám si, hm, že toto cvičení, tento typ jste dělali již dříve zcela samostatně. Tak si myslím, že to zvládnete i nyní. Prosím, přečíst zadání, přerušit video. Samostatně vyřešit a potom se vraťte k videu, opět si ho puste, porovnáme řešení a prosím, mějte ještě připravené čtyři pastelky, půjdeme do interaktivního cvičení. Tak prosím, dejte se do práce. Výborně, děkuji. Takže vy už máte hotovo, teďka já. Nejdřív si přečtu to zadání. Říkej a napiš písmeno. P, O, S. Takže nejdřív si řeknu, co je tady na obrázku. Je zde pes a napíšu k němu P, protože slovo pes začíná na P. Sůl, S. Panenka, P. Tohle je co? Jo, už vím. Ořezávátko, o, ne ořezávátko, ořezávátko. Mhm. Sud, s, potápěč, p. Pro jistotu, abych nemluvil nějaké nesmysly, ještě tohle řešení porovnám pes p, sůl s, panenka p, ořezávátko o, sud s, potápěč p. Fajn. A vy máte připravené pastelky. Tak jdeme na to. Poslouchejte kolegu. Pes. Pes. Jakým písmenem začíná? Tak, výborně. A pastelka nahoře. Jo, už vidím dávno. Zelená. Pes. P. Ořezávátko. Uh -huh. Děkuji. Ořezávátko o ve vašich rukou. Vidím zelenou pastelku. Sele. Sele. S. Obrázek. Ano, obrázek. Obrázek o. Modrá pastelka ve vašich rukou. Panenka. Že jste neslyšeli? Panenka. Mhm. Panenka. P. Ořechy. Ořechy. O. Postel. Postel. P. Lopata. Lopata. L. Pila. Pila. Ta zubatá. Pila. P. Páv. Že jste neslyšeli? Páv. Páv, říkal kolega. Páv. P. Fajn. Takže cvičení jste zvládli samostatně a myslím, že i pro cvičování bylo úspěšné. Velká gratulace.